Takže ahoj, my vás tu vítáme v seriálu Zapaříme společně se mnou, s Kovářem, Dieslem. Jo. A Synchrem. Zdar. Hrajeme Diablo 3 a tentokrát nás Synchr protáhne do Inferna. O, nevím, jestli to stihnem, to určitě ne. Tak honem, ať za vám můžu. Tak jo, musíte použít ten plácek a já se za vám portnu, že jo? Ne, že tak budete čekat, až já někam půjdu. Tak dělej. No way. Jo, to je před Diablem, no. Jo, bezva. Já jsem zakládal, že jo, takže já jsem tady naposledy skončil s těma borcama, co jsem hrával předtím. Jo, super. Ty si teďka nevyvolávej, to je ještě dost daleko. Ale oni vydrží o věčně, víš, teď tíhle cítí, dokud nemůžou. To je ta výhoda. Víš, ti moji borci jsou omezení, tak to je to. No moji ne, právě, teď jsem zapomněl přepnat kouzla. Myslím, že to je ještě načítá komp, teda, abych to řekl. Aha, tak to bylo very fast. No tak to je jasný, že jo, je to Nightmare. Já vím. Hele, až to bude hell, tak to bude trochu těžší. No, teďka tady musíme najít ty své klony, že? To jak se mi to seká, ne? Načítáš do ramek, no. To je na téhle hře asi to nejhorší, protože vždycky ti to načítá do ramek dlouho jak svině. Jo, no. Jak nás všechny chytil? No právě, za to čím někoho by si vybral asi. No. Tak možná mě, víš co, já jsem na blízko. Fetish army, fetujeme fetish army. No tak Diablo byl velice těžký. Ano. Prezli jsme Diabla, ano. To jsme teda borci. Ano. Super. No, takových achievů. Ano, kooperativa Nightmare. Promiňte, tohle to hnedka skipujeme. Počkej, já jsem taky dostal achievement, ne? Nebo ne? A ježu jsem dal, jak to poberu. Jo, já jsem taky dostal. Poprvé, co jsem dal na Nightmareu toho. Takže teďka tak jo, musíme opustit hru a musíš... Za každopádně já používám port a tady budu rychle, aby to bylo rychlejší. Tady to vyházím, ty kraviny. Ty, ale já jsem zrovna dropil jeden dobrý modrý předmět. Co jsem zrovna? Nějakej one handku, nějakou díku, ale hrozně to bylo lepší, než to, co jsem měl. Mně tady padají samý shity, to je strašný. Za 2 sekundy nám to končí. No, to je děsné. Tak, já založím hell. Založ hell, já teda tady toto vypínám, jo. Tak, skipne titulky. Já se podívám do aukce. Když jsem nic neprodal, tak nic. Já taky ne. Hele, zrovna jsem něco prodal. za 15 000 Demon Huntku, co jsem vykraftil, no tak nic moc. 8,5 litru. My jsme pořád v partě a já nemůžu založit. Musíte někdo jo, založit. Jo, já, promiňte, pardon. Teď nevím, kam jsem dal resume game teda, jestli jsem dal... Jo, dobrý. Jo, dal jsem to dobře, měl by to být hell. Jo. Jak ty vlajky tam jenom. Doufám, no, že je to hell, nevím, jak poznám, že je to hell. Já taky nevím. Padají ještě až tak rychle, že bych řekl, že to je normál. To bych nechtěl, aby se nám povedlo. Podívej, ty to... Ty vole, čekaj, nech nám nějaký, ať zjistíme, jak je to rychlý. Hej, tak to je normální. Padá to nějak rychle, co jsi to že dělal? To je, tohle to je Nightmare. To je Nightmare je to. Tak klívujem a... Jak to víš? No prostě... Kdyby to bylo to, hel, tak bychom to dávali tak na 2 rány ty zombíky, a já dávám na 1. To je pravda. Já lívuju a to nějak pojistit teďka. To víš, musíš dát change quest a musíš tam dát hel. Jo, už to vidím, hel difficult. Až na 50. levelu já můžu dát. Jejda. Já potřebuji level, borci, nebo půl levelu. No a to samý Emil. Takže já dávám třetí akt, nebo čtvrtý? Pojďte čtvrtý akt a pojedeme ho pěkně od začátku. A já se na vás napojím a budeme expit. Jo, Benning the Quest, ano, dal jsem.
A přizvi nás s Emilem. Jo jo, pracuji na to. A my to budeme drtit, že to budeme to drtit pořádně, jak to jen půjde. Aby jsme co nejrychleji zdali jim 50. level. On drží žábu, ty vole. No, ale to je ta legendárka, tuším, že? Aha. Právě, já jsem stal žabu jako legendární žabu, chápeš, jo? Ukáž, to by mě docela zajímalo, jak to vypadá. Držím žabu. Já dám inspect a podívám se. Jo, fakt, žabu drží asi. Bez gemu ještě. No jo, žaba. A ještě tam můžeš strčit gem dokonce. Já vím, no, ale nějaký dobrý by to chtěl najít, víš co? No, tak tu maximálně inteligenci o tom můžeš hodit, nebo vitalitu. No, právě. No, teďka jsem říkal, že už pojedou spíš vitality a inteligenci, popřípadně mana regen, ale tu manu bych potřeboval hrát jak svině. Tak mi říkejte, jak vám stoupají XP teda. Tak mě už chybí čtvrtka a už jsem hotovej, že jo. Vyvolám fetish armíčku a to dám ještě vol. Jo, tenhle byl docela rychle mrtvej. Jo, takovej goldů tady na zemi. Tak, jdeme dál. Držíte se při mě. Ještě ty dva bary a už jsem kompletní 50. Hele, a co Emile, jak jsi na tom? Mě 47, no. No to bude trvat dlouho, to abych to pak šel na XP sám nějaký, ale... Držte se při mě, já vám to říkám. Však já jsem šel k tobě teďka. Když jsem k tobě teďka šel. To rozhodně. Tak. Už se těším o minový runy, protože teďka to stojí úplně za prd všechno. Jo a jo, přes tohle vlastně ještě nemůžem. Jo, to musíme tady někde projít, jak uchyli. Ten jen tak utíkáme za synchrem. No, jak to chceš jiného dělat, ty tomu prostě neublížíš, jako ublížíš teda, ale... Je Iron War Shield, nějaký shield jsem dostal. No, žlutá ta, žlutej. Zbroj. No, zbroj. Chest, no. Co, Emile, prodal jsi něco další v aukci? No, dva předměty, teďka mi to hodilo 8,5 a 10 litrů. Jo. A to nějak ty ceny kontroluješ, nebo tam házíš jen prostě jen tak? Co? No, ty ceny, jak určuješ? Tak nějak to tam tak hodím, jak se mi to pozdává zrovna. Jasný, jasný. Čekej. Hoši, pojďte. Jo, už jdu. Cep. Ježiš, to je tady. Je, už zase, to už dneska dávám po pátý. A musím vidět, jak já jsem ještě ráno tady toto pařil. Protože jsem zrovna dostal chuť. Potom jak jsme nahrávali, tak jsem dostal chuť hrát Diablo normálně. Jsem předtím neměl a... jsem dostal normálně chuť, tak jsem normálně dal Public Games a už jsem tady toto dneska zavím už o čtvrtý po pátý prostě. Ten stojí musí. Tak to bylo rychlý samozřejmě. Goldy. A já si definuju ten shield, co mě ještě padl. Tak, mám shield. Tak, co pak nám říká? Nějaká animačka a my se vrátíme sem zase, koukám. Pardon, už jsem to. Hele, zrovna jsme to našli, tak to byla rychlost. Jo no, to je ten první, ne? Hello Rift, to je ten první, ještě nech tady blíž. Jo. So Wild West. A BOOM! A já jsem se vrátil back. Shit. Akorát za tu dobu bych nafermil možná tak půl mega. Za to protahování vždycky. A tak mi už to moc nechybí. A co Emil, jak je na tom? No, půlka teprve. Jo. Moc to na XP, jo? Moc ne.
Ale aspoň něco, víš, už tady tenhle ten. No, ten je tuhej. Ten už je tuhej, ano. Ten byl velice tvrdý. Ano, to úplně jak skála, jak žula. No, to jsme skoro to, nedat. To, což jsi ho nemohl dát? Ne. Ne, v pohodě se dává. To jsme dali, že jo, docela v pohodě. Jo, to šlo easy. Co nahoře? Vůbec nic. Vůbec jo, tady dolů musíme. Jo, jo. Tak. Ej, to je děvka jedna. Ale co padaj. Přijde mi rychlejc než v tamtěch akcích. Hell mám. Jo, dobrý. Ještě kováře, na jak spíme. No, přesně. 50. level. Big Bad Voodoo run, runu. Novou pasivku. A to je všechno, jo. Bych chtěl víc. Tady nahoru. Super. Jo. Jo, dobrý, hodně. Tak stejně levelujem tebe, vy, takže mu jedno, jak to rychle udělal. Jasně. Zabijem zase Diabla, ne, borci? Tak samozřejmě, za to budou určitě XP dobrý. Nakonec to bude ve videu 14x Diablo zabitej za dnes. Ale tak ono je možná lepší jenom chodit Diabla. Možná ne, podle expu. No, moc expu, 24 expu ti to musím dát, když ho skillneš. 24? Tisíc? Nebo? No. Jo, já myslel 24 jako jenom 24. Čifa. Jako expu. Tak to bylo fakt dobrý. Ono je nejlepší koupit si helmu a nasadit do toho nějaký prst, teda ten, který ti dává třeba o 20% víc expu. Jako z monstru, jakože ti dává, jo? No. Tak to jsem měl na začátku, já jsem... Nebo se to dává, jo, do helmy, nebo do zbraně, myslím, že do helmy. Je to ametist, myslím. Ne, ametist dává healty. Tak to bude něco jiného. No. Co, Emile, kolik ti ještě chybí? No, hodně, hodně. Furt půlka. Well, low, tady to bude trvat, ne? Furt půlka, jo. No. To nejde tak rychle, zase si nemyslím. No já si nic nemyslím. Ty jenom chodíš a střílíš laser, no. No jo, no, tak přece nebudu je zabít složitě, když to jde už easy. Můžeš lehce, že? Fetish army, od toho. Je další žlutá, super. Teda ty nadropuješ jenom jak VIP, ne? Vypo fajn. To jsou elitáci, další žlutá, jo. Vole. Ty bude taky, he. Jaký kostky, vole, já vůbec nevím, čemu jsou. Hele, Razorcraft. Ten mi dal trochu práci. Tady nic. Takže koukám, že expení Emila bude trochu na čas, trochu. To bude hodně na čas, ne? To abych si šel radši expit sám, no. Čele. To možná nebylo tak špatný. Jako tady to ukončit tím, že jsme Diesla dostali na to na Inferno. Na hell. Na hell, sorry. Jsem na hellu, jo. No a pak bychom když tak pokračovali, víš, to normálně to napojili. Jo, no. Takže vody za chvíli u nás uvidíte hned na hellu. Ano. Já to za chviličku přeruším. A pak to my navážeme. A pak ti to XP opravdu pomalu. Jo, dost že pomalu. Že tak zabijím na... Jako, možná tak... ti to dávalo víc XP, kdyby se expil sám možná. No ty XP no. Se nezapomeň, že ty XP jsme z nás dělí ještě, jo? Určitě. Jo. Jasný, takže to bude absolutně jasný. Tak já jsem teďka dal 2 bary, jo, za tu dobu. Takže 4 celkově. Dobře, dobře.